Ve čtvrtek 7. dubna 2011 v Severočeském divadle opery a baletu proběhl první ročník akce Enjoy Aerobic. Vykročíte jednou nohou dopředu, ale pořádně daleko, ale tak prosím, aby váha těla byla na obou nohách stejně. A položte ruce v tíl. Tato akce líbí. Ahoj, jo, líbí se mi tady. Jako kostýmy všech týmů a vlastně jak potom atmosféra, no. Mně se tady líbí, že můžeme se ukázat, tak cvičíme před jako celým Ústím, ale nelíbí se mi, že tady málo lidí. Minulý rok na těch tady bylo víc. Jo, to je to tady hezký, no ale dobře se mi tady tancuje. Jak dlouho už tancuješ? Od 8 let. Já už 5 let se věnuju aerobiku a hodně mě to baví. Hey, Mr. DJ, put a record on. I wanna dance with my baby.